První dojem z prvního zápasu, pohled jako brankářský na hráčky. Tak určitě to nebyl 100% výkon, byl to náš první zápas kromě přípravního turné v Jindřichově Hradci, takže bylo vidět, že nám ještě padají balóny, protože jsme měli důraz víc na fyzickou přípravu, ale jinak holky musím pochválit, fyzicky to zvládli dobře a během sezóny určitě doladíme i ty balóny a zlepšíme obranu i souhru v útoku. Děkuji.